svobody, ne svojí obhajobu. Jako příslušník tohoto národa, milující nesmírně tento kousek světa a dokáže v době okupace, že dovede za něj také i položit svůj život, jsem se ocitla v nebezpečí, že jednoho dne mohu stát na stejném břehu stěny, proti nímž jsem bojovala na život a na smrt nacistickými Němci. Já bych ale státní soudy, kdybych řekla, že jsem změnila se úplně a že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. To by nebylo pravdivé a poctivé. A že také v tom se trvávám, protože jsem ho opírala o názory, stanoviska, vyjádření a informace osob, které pro mě byly autory. Mezi něž počítám také dva nejvzácnější pro sebe, Tomáše Garrigua Masaryka a Edvarda Beneše, kteří na mě velmi působili během mého celého života. V tomto státě nikdo pro své přesvědčení nemusí umírat ani chodit do vězení. Možná, že si někdo zde nebo venku myslí, že jsou tato slova zbabělá. Nejsou zbabělá. Bylo by mě mnohem lehčí, slavný státní soude, kdybych mohla do těch těžkých chvíl, do kterých teď odcházím a které nastupují, jít třeba jenom s osobním přesvědčením hrdinství a jeho gloriovi. Ale já myslím, že jediné statečné, co mohu udělat ještě, je to, když řeknu zcela naze, pravdivě, bez příkras, všem. Nedělejte to, co jsem dělala a udělala já. Nedělejte to. Teda, že byste byli blázni, nebo že byste se honili za falešným učednictvím, anebo jste chtěli za každou cenu zemřít. Je mě opravdu těžko říct něco víc. Já mám jenom jednu prosbu, aby byli mírně a s největší blahoskloností posuzování ti, jejichž trestná činnost, pokud bude zjištěna, pokud budou stát před vámi, se jakkoliv mohla odvozovat, ať už přímo, nebo jenom mravním působením ode mě. Pokud je o mně, věřím spravedlnost vašeho vážení.